Dneska se asi trošku rypneme do Starfestu, jelikož si chci podívat na to, jaká to byl vlastně propadák ta akce. Kdo z vás neviděl, co se jedná, možná si pamatuje YouTubering, což je v podstatě Starfest, kde máš influencery, streamery, YouTubery, všechny tyhle ty známé internetové lidi, které pošleš do jedné ty vole, do jednoho areálu, kde se tam potom fotí s fanouškama a podobně. YouTuberingu do toho, aby se dále pořádal, tak do toho díla vidle trošku karanténa. A tak teda po dvou nebo třech letech se opět objevil Starfest a to je ten největší propadák. Čistě se podíváš na Instagram, typci mají 1000 followerů. 1000 followerů. Akce, která pod sebou měla Fety Pilouva, Vojtěcha, tyhle ty obrovské jména, největší jména v Česku. A oni mají 1000 followerů a nikdo tam skoro nebyl. Když se totiž podíváte na pražský turnus, vypůjčím si tady video od tohohle vole plešouna, tak se podívejte, kolik tady je lidí. Jo? Tohle je pravda, tohle podcastová sekce, kde údajně bylo méně lidí. Pořád to je ale nic. Tady máte Urfa, kde můžete vidět, tyjo, to je úplně plné, to je dále splné. Tři miliony. A mně to přijde trošku jakože smutné, protože když se podíváš na to, co tam bylo za lidi, tak kamo, jak to? Tady někdo musel fatálně selhat. Mikyř, Kulatý stůl, Špaček, Gunpoint RM, Real Doll, Kapeš, Agrelus, Ček, jo, no tak, kdo tam přišel kvůli němu? Herdin, Flygun, proč tady je ty vole, to máš Lukáš 2? Chápeš, tam máš největší jména v Česku, co tady snad kdy byly? Jasně, máš tady Careva, který, no. Ale největší jména, co tu kdy byly? Kámo, ale oni to se nějakým způsobem nedokázali prostě zpropagovat. Já jsem o tom slyšel, že něco takové má být, pak nic. A pak jsem zjistil, a jo, ono to bude i na Majálesu. A to, co mi taky psali lidé, kteří byli přímo jako influenceři tam pozvaní za peníze, jsem rozostřený. A co mi psali přímo lidé, kteří tam byli jako influenceři, jednak v té Praze, že to bylo nejhorší. Že tam zvuk byl absolutně hrozný, lidi nebyli, protože v Praze to ještě nebylo spojeno s Majálesem. V Brně a v Ostravě to posléze bylo, že pokud si šel na Majáles, tak si mohl jít na Starfest, protože viděli v Praze, že když jednak to udělají ve stejný den jako Majáles a zároveň někde blízko, tak to nemají šanci. Tam prostě nikdo nepřijde. V Brně a v Ostravě dle všeho bylo více lidí, stále ale jakby máš akci youtuberů, hihihachacha, a vedle toho máš Majáles, kam přijde asi více lidí, že? Každopádně co musím aspoň nechat pochválit, tak dle všeho v Brně už měli opravený aspoň trošku zvuk, organizaci a podobně, ale stále to stálo pěkně za nic. Tady mě velmi pobavil hrot mezi Detainem a Woodym. Detain tam dal fotku z toho nebo video z toho koncertu, co tam měli, kde tam bylo 10 lidí, a tohle editor Dukloka a napsal tam bratu dyk, zablokoval víc Slováku, než má na koncertě lidí. Starfest fraška, volat streamerů času 6 hodin live a ľudia můžu kecat s nimi cez čet na akci, kde nie je přidaná hodnota, děkujem pěkně. Zdvorili gangster hra v pozadí. Zadí, uživatel tě zablokoval. Ale podle mě, já se to mezi tím budu ostřit, podle mě není špatné takováhle akce. Podle mě to není prostě špatný nápad, taková akce není. Tam ale musíš tohle udělat fakt dobře, jinak tě všichni vysmějou. Na vám něco řeknu. Já nevím, za kolik se prodávaly lístky, kolik. Kdyby ty vstupenky byly pár stovek, jestli měli nějaké VIPčko, blablabla, dobře. Jak jste, kámo, zaplatili, prosím vás, ty lidi? Já jsem slyšel, kolik platili těm lidem. Jeden youtuber, který byl, kámo, on je stokrát větší než všichni ti youtubeři, kteří byli na téhle akci, tak jemu nabízeli, že by tam mohl jít, jo, samozřejmě, protože vole, to je jeden z největších youtuberů Československa, a nabízeli mu to. A ty peníze, co mu nabízeli, mě by opravdu zajímalo, jestli za tyhle peníze tam šli všichni, tak kámo, musíte vidět, že vás fakt mají rádi. Teď to bude znít možná divně, ale ty peníze, to bylo pláči. A když si vezmu porovnání, že on je jeden z největších na Československu, a dostal tak, to je, kámo, možná na vlak. To já nechápu, kdo bere takovéhle prachy. Když jsem tohle uslyšel, tak jsem si říkal, jak to, že tam je, kámo, Čekloud, jak to, že tam je, ty vole, Agrelus, co tam dělají, ty vole, jestli jim dali podobně, takže bych možná vyhradil trošku více peněz na to, možná byste nahnali více lidí. A podíváme se na TikTok, protože tady bude. Na TikToku vždycky najdu super věci ohledně Starfestu. A byl propadák. Jedinečný festival tvůrců a influencerů Starfest si podle záběru z akce nevedl dobře. Záběry pokazují na více než poloprázdné haly s minimum diváky. O nezájmu nasvědčuje i to, že brněnský Starfest se sloučil s brněnským Majálesem a při koupi lístku na Majáles dostanete vstup zdarma na Starfest. Yep. Z celé téhle situace budou profitovat hlavně fanoušci, kteří dostanou dvě akce za cenu jedné. No, no ani ne, kámo, jakože upřímně na tom Starfestu v Brně. Hele, já jsem tam byl, je to whack. Jo, já jsem, víš co, musel jsem se podívat, ty vole, Majálesek Brno, musel jsem se tam podívat. Bylo to jakože docela whack, ty vole. Jediné, co jsem viděl na tom Starfestu, že se dělo, tak bylo to, že tam prostě lidi stali v řadách, aby se mohli vyfotit s Čekloudem. Konec. No, děti. A v podstatě jsem tam viděl jenom děcka. Jako víš co, viděl jsem tam třeba lidi do 12. Takže nevím, no, podle mě to bylo docela whack, ale já mám zkušenost jenom s jedním termínem.
ještě tam jsou dva další, že jo, termíny. No Praha jsme tak viděli, že byla na nic. Ostrava to zachránila. Ostrava vždycky všechno zachrání. Že? Tam o creep, jak zpívá na pódiu, no tak to bych, to je super, já jsem tam nebyl. Jsme na Majelesu AK Starfestu a dnes se zukážeme. Ok, outfit check, to super, ne, smutno. Čau všichni, Starfest v Praze byl úžasný. A ty, svaly, jo, to je, kamo, tady jediná výhoda toho je, že tam bylo vole 50 lidí, ani ne. Představ si ale, že si před vyprodanou halou, a meleš něco, že haha, já jsem youtuberko, hehe, točím videa, hihihihi, chcete slyšet vtip, hehehe. Čumte jo, tohle je... Tohle věc, kvůli které to celé točím a co jsem vám chtěl ukázat, tohle je top, kámo, tohle mě strašně rozesmálo, hrozně mě to rozesmálo. Čumte jo, tohle je nějaký influencerský, vole, festival v Ostravě, jmenuje se to Starfest, vole. Čumte, kolik mají ty všichni vandráci a pak, že ty influenci mají nějaký dosah, vole, píč. Jsem byl, vole, na Majálesu. Hele, co to je za držku? To je Mikael. Jsem byl na Majálesu, teď jsem tady šel akorát do bankomatu, ty vole, který byl za plotem. A kurva, fotil se tam se mnou víc lidí než tady ty žebráci, vole. Jako víš co se musí Majkovi nechat, je, že jako čísel měl hodně. Ale druhá věc, Majku. Kdeže máš ten účet? Jaký má smysl být influencer a říkat těm, vole, fanouškům, přijďte se mnou vyfotit, vole, vstupní stojí jenom 1000 korun nebo 700 nebo 500 korun. Já nevím, mě takovéhle akce nikdy, vole, neberu. Já jednak si všechno rád dělám sám a druhák prostě vidím, prostě vím, že tyhle ty akce všechny jsou logicky na to, aby vydělali. Logicky chcou vydělat. Nevidím důvod, proč, jakože, říkat fanouškům, že přijďte za mnou, tady. Ne, tak když už tak si udělám vlastní sraz, ne? Vydělám víc já, kámo, já musím myslet biznisově. A nešel bych tam. A to není nic proti těm, co tam šli, já to chápu. Sice za ty peníze to moc nechápu. Protože slyšel jsem, co měl dostat největší z vás, co by tam byl, tak jestli byste tam šli za méně, tak kamo to reálně ani na benzín nemohlo stačit, pokud někdo je z Ostravy jel do Prahy. Pron, vole, pro Starfestu, když tam mají 5 lidí, vole, krténi, vole. Kamo, mě to hrozně baví, prostě, když někdo disuje influencery, já nejsem to, a mě to hrozně baví, ty vole. I když to je Mike, ty vole, kterého taky nemám rád, vole, ale mě to baví. Vůbec nechápu, úplně nebylo ty influenci, vole, a pak, že mají dosah, ani p***u nemají. Jediný, kdo, vole, uměl prodávat, vole, je tady, vole. Uměl, no, uměl. Potom seš tu ty, který dělal frajera na internetu a skončil u toho, že děláš roleplay a doufám, že aby někdo poslal peníze, ale toto je můj osobní názor. Kamo, tak tohle je prostě 8leté děcko, vole, očividně nejvíc. Ale toto je jeden můj osobní názor. Jaké 10leté děcko? Však to dělá měsíčně to, co má průměrný zaměstnanec měsíčně, co? A co si čekal, když akce ve stejný den jak Majáles? No, abych se teda dostal k závěru a trošku tady dal business radu. Kámo, nejhorší den, kdy jste to mohli udělat, tak byl v den, vole, kdy byl Majáles. To jako sorry, ale udělat Starfest ve stejný den jako Majáles a ještě, vole, blízko, no tak to je zhovadilost. To prostě musíš vidět, že je něco špatně. Zároveň, jako nikdo to nepropagoval. Reálně asi nikdo jsme o tom nevěděli. A zároveň, prostě, kámo. Zjistíš, že se na tom špatně, když tě dusuje i Mike je pán. Kámo, Mike je pán, vstal ze záhrobí svého, vole, RPGTAčka, aby tě přišel zdisovat. Vemte si to k srdíčku. Já jsem sledoval podcast od Menta, co má podcast o Pofel u vína a on tam říkal, že bylo vidět, že to začali řešit hodně pozdě. Nevím, proč jste to jakože pustili tenhle rok, když jste to teda asi nedokázali dořešit nějak nebo něco, zpropagovat to pořádně. Dejte tomu rok. Já vám věřím, příští rok to bude super. Ale já vám tam nepůjdu, nepište mi. Jo, já tam nepůjdu kam, mě to za to nestojí. Můžete si koupit merch na www.hater.vtf, můžete mi napsat, co jste si, jestli jste byli na Starfestu, co se to myslíte, co jste tam viděli, čau.